Jsme prořídlí vytrvalci, ale to nic nemění na tom, že ještě, pokud vím, tak nejenom já, ale i vy, ještě máte tak tu 3/4 hodinu až hodinu času rezervováno. A to druhé nejvýznamnější téma, které z toho tak vyplynulo, bylo k těm kompetencím OSPODů nebo rozdělení jaksi pravomocí mezi orgány sociálně právní ochrany dětí a doprovázející organizace, ta otázka toho, i vlastně rozhraní s těmi soudy, jak dneska ta jedna související oblast je ta zodpovědnost, kde vlastně nyní OSPOD je i doprovázející organizace se teďka můžou trošku někdy přehazovat, kdy měl kdo odpovědnost. A potom to druhý téma naopak té autority, té, řekněme, úřední kontroly versus toho podpůrného doprovázení a skutečně vztahu důvěry a tak dále. Tak to vyšlo jako druhá jednoznačně nejdůležitější věc v tom systému. Já v tomhle tom složení, v jakém jsme, tak si dobře uvědomuju, že tady máme většinu teďka zbylých zástupců doprovázejících organizací, takhle, a vy se nedáte. Takže super. Já jenom jsem jako, že původně to složení bylo mnohem vyváženější, ale prostě takhle jsme zbyli na ten poslední tematický blok. Pokud stihneme to téma kompetencí, tak potom ještě to druhé, příprava na pěstounskou péči a řekněme podpora, je co by pak ještě byla jedna možnost, čemu se věnovat. Vy jste o tom už vlastně docela dost mluvil a právě v tom složení, jakém jsme, bychom možná si ještě pár těch dobrých praxí mohli říct. Když bychom to stihli, tak by mi to taky přišlo ještě fajn. K tomu tématu toho, jak si rozhraní OSPOD doprovodky, protože jste tady sama, tak já navrhuji, abyste nejdřív řekla, jak to vnímáte vy. Vím, že vy to máte specifický, protože vy máte doprovázející organizace pouze k dlouhodobým pěstounům, kterých máte málo. Přechodné pěstouny si doprovázíte sami. Říkám to správně? Ne všechny. Tak povídejte sama. Omlouvám se. Slovo. U nás teda v kraji, myslím si, že doprovázení funguje dobře, že si snad úplně nekonkurujeme s doprovázejícími organizacemi. Opravdu to máme jakoby nastavený tak, co se týče přechodných pěstounů, tak ty doprovázíme my převážnou část. A je to z toho titulu, že na ty přechodné pěstouny máme poněkud vyšší nároky, protože tam většina dětí jde potom do náhradní rodinné péče, takže my tam po nich chceme různý, aby nám vedly tabulky ohledně psychomotorického vývoje dítěte, aby sledovali vývoj dětí, psali záznamy. A tím, že vlastně s nima spolupracujeme od podání žádosti, přes odborné posuzování, přípravu, máme s nima už v podstatě navázaný vztah, jak s nimi dlouhodobě spolupracujeme, tak většina z nich vítá tu možnost nebo jakoby přijme tu možnost, že mohou uzavřít dohodu o výkonu pěstounské péče s krajským úřadem. Určitě, ale jsme došli k tomu, že není možný, aby jedna osoba doprovázela a zároveň třeba vedla evidenci pěstounů nebo vedla evidenci dětí. Takže to jsme velmi brzo rozčlenili a opravdu tam máme přesně rozdělený kompetence, máme pracovnici na doprovázení, teď budeme mít druhou kolegyni a ty se věnují čistě doprovázení, čistě podpoře těch pěstounů, pomáhají jim řešit ty nelehké situace, doprovázejí je na případové konference, když se řeší situace dětí, ať už z hlediska náhradní rodinné péče nebo spolupráce s biologickou rodinou, zajišťují, aby probíhaly kontakty těch svěřených dětí s biologickou rodinou. Takže opravdu jakoby nevidím jako vhodný. I to je obecně, aby v rámci OSPODů,
aby tam jedna pracovnice zároveň fungovala jako OSPOD a zároveň fungovala jako doprovázení. V rámci Ústeckého kraje, z mýho pohledu naštěstí, už jenom na dvou obcích je to tak, že kolegyně, které mají doprovázení jako a zároveň dělají OSPOD. U jednoho města je to daný tím, že na tom městě je cca 7-8 dohod, takže tam by ta pracovnice se neuživila. U druhého města tam je to prostě daný, že to tak se rozhodli mít. My jako kraj s tím nic moc jakoby neuděláme, to je organizační záležitost toho úřadu. Nicméně vnímám trošku, že ta kolegyně potom je v takové schizofrenní pozici, protože opravdu za mě doprovázení je podpora pěstounů, pomoc pěstounů a funkce OSPOD je tam takovej trošku dohled nad tím pěstounem. Abych konala obě role najednou, podle mě jako není šťastný. Jakoby těch 14 ostatních obcí, tam kromě jedné, tam teď už nemají žádné dohody, tak tam mají kolegyně na doprovázení. V rámci kontrolní činnosti sledujeme to doprovázení. Já teda dělám to zrovna já, chodím i na kontroly pověřených osob doprovázení, takže mám to srovnání, jak to dělají OSPODy doprovázení, jak to dělají neziskové organizace. Přijde mi, že to je naprosto srovnatelná úroveň, že to je vždycky o tom konkrétním člověku, který to doprovázení dělá. Najdu výborné kolegyně na doprovázení, jak na městech, tak v doprovodných, tak v neziskových organizacích a i opačně najdu i kolegyně, kde se mi ta práce jejich nelíbí a je to stejně na OSPODech, stejně tak v těch neziskových organizacích. Jakoby opravdu výhoda trošku těch OSPODů v tom je, že tam mají ty kolegyně víc peněz na ty služby pro ty pěstouny. Protože většinou tam vlastně z toho státního příspěvku se hradí jejich mzda, po případě, je to stejně asi jako u nás, se tam nějak poměrnou část zjišťuje, jaký jsou náklady na jednoho pracovníka na elektřinu, teplo, plyn, a to je určitě tím, že to je velký úřad, tak tam potom ty náklady jsou menší než u malých nebo menších organizací, proplácí se služební vozidlo, takže tam vidím, že třeba ty kolegyně mají tam víc peněz, takže potom i z těch státních, vlastně z předchozích let, co jim zůstává z toho státního příspěvku, tak potom mohou jako realizovat a realizují třeba setkání pěstounů, víkendové setkání pro pěstounské děti, že jakoby se snaží z těch přebytků, které mají z těch předchozích let, tak je využívají pro takovou tu preventivní práci s těma rodinama, služby, když to můžu srovnat s neziskovým sektorem, tak tam opravdu jsou na stejné úrovni. Taky mají v podstatě nasmlouvané psychology, terapeuty, jo, zajišťují těm klientům. A vidím i ten jakoby rozdílný přístup, že kolikrát i kolegyně říkají, že třeba kolegyně z OSPODu jsou na ně nazlobený, jakože nejsou ty úřednice v uvozovkách, ale že opravdu, když potom už dlouhodoběji pracují s těma rodinama, tak si tam taky vytvoří ten úzký vztah. I z těch záznamů je to vidět, že opravdu i ty pěstouni s nima probírají kolikrát soukromé záležitosti, žádají je o pomoc a ty kolegyně jim jakoby v hodně věcech vypomůžou. Co se týče těch nestátních neziskových organizací, kde chodím, jako, nebo co mám tu zkušenost, tak v našem kraji musím říct, že máme velmi dobrou zkušenost tam, kde teda chodíme na ty kontroly s těma našima fozovkách malýma organizacema, které jako pracují jenom v rámci kraje, mají od nás pověření, máme k nim bližší vztah, tak jakoby tam vím, že určitě všichni pracují velmi dobře, a jakoby nějak tam v tom doprovázení úplně ten rozdíl nevnímám ve vztahu k těm klientům. Nabízejí stejně, jakoby stejné služby klientům. Nevidím tam prostě jakoby v tom doprovázení, jestli ho dělá OSPOD, nebo ta jako nestátní nezisková organizace, tak co můžu srovnat, tak v tom jakoby úplně nějaký výrazný kvalitativní rozdíl nevidím. Za mě je opravdu důležitý, pokud je to doprovázení v rámci OSPODu, aby tam ty role byly oddělené, že když se pak dělají případové konference, řeší se situace v rodině, problémy v rodině, aby tam opravdu byla oddělená ta role doprovázejícího a role toho OSPODu, jakože v úzovkách kontrolního orgánu. Tak děkuju moc, myslím, že vaše pozice je naprosto jasná, zřetelně vymezená. Mě tam ještě zaujala jedna věc.
Takže vy vlastně říkáte, že kvůli těm vlastně ušetřeným penězům na provozní náklady velkého úřadu zbyde o něco víc na některé to zajištění akcí pro pěstouny a potom ještě to, že tohle to jenom chci upřesnit, to je vlastně proto, že ten úřad může docela ekonomicky jak si zajistit ty úřednický místa, má nějaký ty benefity a tak. A druhá otázka, to mě hodně zaujalo, že se na ně zlobí kolegyně, že se z těch úřednic staly těmi průvodkyněmi. Přesně, jakoby ne v vozovkách jako zlobí, ale že občas potom, jako když si předávají ty informace o té rodině, tak v vozovkách ty úřednice, jakoby, tak jako to bys nemusela takhle úplně tam chodit, to bys nemusela takhle úplně dělat. A že ta kolegyně jakoby se v některých případech jako musí, nebo ne musí, ale jako v dobrým se vymezují, ale já jsem tady za to doprovázení a já jsem tady prostě na tu podporu, pomoc, takže kolikrát vím, že tam jako to byl takový úsměvný, že jdou prostě řešit i na stavební úřad s těma klientama, prostě něco, když ty klienti nevědí, tak prostě i ty kolegyně prostě v rámci, i když dělají na OSPODu to doprovázení, tak prostě jim pomáhají i tady v těch v podstatě jakoby věcech, které nesouvisí úplně s tou péčí o dítě. Jo, takže jakoby nemyslím si, že jako tam, kde to je opravdu, že je doprovázející zvlášť a ospoďačka zvlášť, tak opravdu ty doprovázející jsou ve stejném vztahu k těm lidem jako u těch neziskových organizací. Jako nevnímám tam, když takhle mám možnost srovnat oboje, tak jako v přístupu těch kolegyň, ať už z neziskovky nebo z toho úřadu, nevnímám tam prostě, že by byl nějaký výrazný rozdíl vůči těm pěstounům. Jedinou trošku výhodu vnímám, že opravdu, když pak můžu srovnávat třeba, kolik můžou dát finančních prostředků na nějaký ty respitní péče nebo na psychologickou pomoc, že ty kolegyně na těch městech jsou na tom jakoby líp s těma financema, než ty nestátní neziskové organizace, který jakoby tam jakoby musí asi z těch peněz řešit mnohem víc věcí. No. Tak to bylo, myslím, obšírné. Já děkuju za to velké zdůraznění, že třeba oddělovat tu osobu doprovázející od té, řekněme, dohledové. A zajímá mě teďka názor vás mnoha ostatních. Rozhodně směle do toho. Já jestli můžu za Plzeňský kraj, tak my tam většinou OSPOD nedoprovází vůbec, máme tam doprovázejících organizací několik, takže nemusí OSPOD řešit tady ten konflikt těch rolí, ale děkuju za to, my to vnímáme úplně stejně, že OSPOD je tam jakoby víc ta kontrolní funkce a doprovázející pracovník je ta podpůrná. A my jsme to teď hodně řešili, měli jsme i na to na krajském úřadě v Plzni jako dlouhosáhlé diskuze mezi OSPODem a doprovázející organizací a vymezovaly se tam kompetence, protože byly doprovázející organizace, které je trochu přesahovaly a zasahovaly OSPODům do jejich kompetencí a OSPODy se bouřily samozřejmě. Takže my zase jsme jako řešili opak, že kam až sahá jakoby kompetence doprovázejícího pracovníka. Některé doprovodky měly tendence jakoby dělat terapie, ale někdy až jako třeba neúplně odborně a hlavně o tom neinformovali OSPOD. Takže jsme tam hodně jako řešili a to mi přišlo jako zásadní tu důležitost spolupráce OSPOD a doprovodky, že ve chvíli, kdy se něco děje v rodině a ví to doprovodka, měla by o tom informovat OSPOD, protože OSPOD to musí vědět jako zrovna tak možná ještě jakoby je to důležitější. Takže jakoby to bylo to asi důležitý vymezení, kdy jako doprovodka samozřejmě je tam častější, je tam v častějším kontaktu, je tam podpůrná a pomáhá, ale měla by vždycky jakoby spolupracovat s OSPODem a to mi přišlo jako hodně, hodně důležitý. Děkuju, takže to je ten bod partnerství, co jsme zmiňovali v dopoledně, že vlastně hodně těžký udržet opravdu ten partnerský přístup asi ze všech stran. Určitě máte slovo. Já jsem vždycky dříve tvrdil, že by OSPODy neměly doprovázet, že musí být rozdělený ty role, jasně, že je to úřad. Proč by měli schánět pěstounům tábory a podobně, to v těch neziskových organizacích je hodně, ale časem jsem pochopil, že tenhle ten kraj je takový velmi specifický a že ty OSPODy dokážou, bych řekl, velmi dobře pracovat s nemotivovaným klientem. Jo. Přeci jenom
na nás neziskovky se často obrací klienti, kteří k nám chtějí, jo, kteří chtějí ty služby, které nabízíme, kteří s námi jako spolupracují. Samozřejmě někdy se to úplně nevyvede, ale existují prostě klienti, kteří nebudou chtít do těch neziskovek, kteří nebudou spolupracovat, nebudou vzdělávat se. Když se nevzdělává klient, nebo neplní nějak tu dohodu o výkonu pěstounské péče, musí mu dát ta doprovodka výpověď. Jo? Takže tady vždycky bude nějaký ten prostor pro to doprovázení těch ospodů a já se vlastně ani nedivím, že ty služby drží i ty klienty, protože aby se to zároveň uživilo a tak podobně. Tady možná stát by měl zvážit, jestli ty služby těch ospodů pro ty nemotivované klienty nějak jakoby nepojmenovat zase jinak, jo, než to doprovázení, jo, třeba pro ty, co mají nařízenou tu dohodu a tak podobně. A pak jsem se chtěl dotknout ještě jedných kompetencí ospodů právě pro ty žadatele o tu pěstounskou péči. Když my jsme vedli tu kampaň, a prosím vás, teď to neberte jako kritiku, jo, ale jako fakt, jo, tak si většina z nich nestěžovala ani tolik na ten krajský úřad, byť nespokojenost je třeba s tím, že to trvá dlouho, nebo nechtějí nás schválit a tak podobně, ale přeci jenom je to tak vořád na vyšší jako profesionální úrovni, než na těch ospodech. A tenhle ten kraj je plný sociálních problémů, takže skoro každý žadatel má někde nějaký problém. A asi 90% těch lidí právě mělo nějaké připomínky k tomu konkrétnímu místnímu ospodu. Jo. Takže tam si myslím, že je určitá rezerva v tom smyslu, jestli ty ospody jsou připravený na ty zájemce, jestli na to mají nějaký postup, nějaké místnosti, nějaké to zabezpečení. To si myslím, že pokud bude stát chtít prostě pěstouny, tak toto musí finančně a personálně posílit, anebo přinést ty kompetence třeba na poradny pro náhradní rodinnou péči, který budou moct jednat rovnou s tím krajem, s tím, že se nějak zpětně třeba kontaktuje ten ospod kvůli místnímu šetření a tak podobně. Jo. Ty zájemci si nestěžovali na to, že by je někdo prověřoval, že jim to nějak vadí nebo takhle, ale často, že třeba takové technické věci, jo, že tam nikoho nezastihli, nebo čtyřikrát někdo byl na soudu, že stáli uprostřed kanceláře a koukali na ně tři. To jsou velmi takové citlivé věci, jo, když jdete žádat o dítě, že nebyly formuláře. Jo, tak možná, že nechci paušalizovat, jo? Vím o ospodech, kde se na nové zájemce těší, kde je vítají, kde se jim věnují, ty zájemci chodí, že byli spokojeni, ale často můžou mít pocit, že se na ně někdo zlé díval, nebo jim dokonce řekl, že pěstouny být nemůžou, že to nemá cenu podávat nějakou žádost a tak podobně. Tak jsem se chtěl jenom jakoby nastínit tu problematiku, jo? Ne, že bych někoho chtěl kritizovat, to znamená to podání té konkrétní žádosti o pěstounskou péči na tom místním orgánu sociálně právní ochrany dětí. Jo. Tak já bych jenom ještě v té souvislosti dodala, u nás v Moravskoslezském kraji třeba k té pěstounské péči na přechodnou dobu, tak kraj vlastně vydal takové metodické doporučení. A v podstatě teď v tuto chvíli máme, myslím, metodické doporučení číslo 3 z roku 2016, kde opravdu jako vymezil ty role. Doprovázející organizace, pěstoun, ospod, kraj, nebo ospod pěstounu, ospod dítěte, aby skutečně jakoby každý z těch subjektů věděl, co vlastně má na starosti, co má zajišťovat, takže jakoby nějakým způsobem se snažil popsat prostě, co kdo při tom průběhu výkonu pěstounské péče vlastně dělá. Nicméně v praxi samozřejmě je to tak, že s některými ospody se nám spolupracuje prostě dobře, líp, domluvíme se, s některými ospodami je to prostě ta spolupráce hodně špatná,
nezvou nás prostě na případové konference, dozvíme se prostě díky náhodě třeba nějaké informace, nebo nezohledňují vůbec názor nás jako odborníků z doprovázející organizace, názor pěstouna, který je v tom každodenním kontaktu, prostě jedou si to svoje, oni jsou ti, kteří vlastně jako rozhodujou. Takže já si myslím, že tady v tomto by bylo dobré, aby to bylo nějakým způsobem fakt jako vymezeno, jako v rámci týmové spolupráce. Prostě každý si je roven a každého názor by měl být prostě vyslyšen, aby se mohlo jakoby nějakým způsobem rozhodnout, co pro to dítě v dané situaci je nejlepší. A to mi tak jako nějak přijde, že v té praxi hodně, hodně chybí. Tak a taky se často stává, že ty OSPODy nějakým způsobem na nás vlastně kladou takové ty povinnosti, které by měli oni vlastně zajišťovat. Jo? Prostě oni si představují, že my zajistíme, já nevím, třeba chtějí po nás asistované kontakty zajišťovat, ale jako neadekvátně k situaci dítěte. Vůbec to není vyhodnoceno, nějaká ta rizika, vůbec tam není ten plán, počítá se s tím, bude se to dítě vracet, nebo teda co se vlastně děje. Je to takové jakoby neuchopené. Takže my samozřejmě taky máme nějakou svou kapacitu a tak dále, takže si myslím, že i OSPODy by tady s tím měly být nápomocní a není to jenom o tom, že vlastně jako my jsme řekli, že teda kontakty budou dvakrát týdně, jo? Protože musí se vždycky zohledňovat i samozřejmě ty časové možnosti pěstouna a tak dále. Jo? Takže to jenom ještě bych chtěla dodat, že u nás teda tady s tím zapasíme. Tam je teda hodně zajímavá informace, že vy máte nějakou už 2 lety ověřenou metodiku, protože 2016 říkala, že je. No my jsme začali už, myslím, 2014. Jsme měli takovou skupinu, já jsem teda byla i členka té skupiny a opravdu jako jsme se sešli jako kolegyně z OSPODu, z kraje, z různých právě těch doprovázejících organizací a nějakým způsobem jsme s tím začali a pak jsme vlastně postupně vylepšovali, co ještě je třeba vlastně doplnit. No. No. Totiž myslím, že úplně ideální výstup i z toho dnešního setkání bude mimo jiný to, že bychom rozposlali to, co tady zaznělo, že jste už vypracovali v Plzeňském kraji, že jste došli k nějaké dohodě o vymezení kompetencí, to může být inspirací jinde. Já vím, že jsou jiné způsoby sdílení, ale když už jsme se tady dnes takto sešli, proč toho nevyužít, že to zaznělo a že vlastně kdybyste vy z Plzně, z Moravskoslezského, tu vaši pro vás fungující praxi s náma takhle zazdíleli, tak potom prostě my budeme rozesílat, že jo, ten zápis, tak tomu zkrátka přihodíme 2 přílohy a ono se s tím zase bude dále něco tak dít. A potom já se chci teda zeptat, přijde mi, že bylo velice jako relevantní, co jste říkal ve vší jaksi úctě a pokoře k tomu, že jsou to individuální zkušenosti, že přeci jenom někdy skutečně, jak ty úřady fungují nějak, tak když tam prostě přijde zájemce o pěstounství, tak ho může odradit čistě to, že přišel, nikdo tam není, přijde po druhé a zase. Sbírají se tady tyto zkušenosti, když je to takhle jakoby prioritní oblast, co se týče toho, že to je prostě dobře pro děti, aby pro ně byly pěstouny, tak máme k tomu nějakou zpětnou vazbu. Jak často se to děje, že lidi, kteří se na vás třeba nakontaktují, tak je postupně odradí prostě nějaká taková špatná zkušenost? My jsme tu kampaň vedli v letech 2014 až 16, takže těch 17 už jenom dobrovolnicky jsme dokončovali, takže to nemusí být úplně aktuální. Nicméně samozřejmě závisí, jestli ten zájemce v dnešní době vás nejčastěji kontaktuje na e-mailu, v nějaké poradně na e-miminu, na Facebooku, někteří z nich dorazí i osobně. Takže my jsme v tomhletom nějakou evidenci jakoby nevedli. My jsme si vedli jenom ty evidence kontaktů, kdo se na nás obrátil, nebo těch e-mailů, nebo prostě tak podobně. Ale zkoušeli jsme třeba v těch letech 2014 až 15 jim psát maily, jo, jako v rámci evaluace. Když řeknu, tak třeba ze 400 lidí se vám ozve 40, jo, abych jako byl objektivní. Teď je otázka, jestli těch 40 lidí se ozve, protože jsou nespokojení a ty spokojení se neozvou. Jo. A samozřejmě to je nějaký prostý náhodný výběr, takže otázka, že kdyby jsme to znovu provedli, tento šetření statistický, tak jestli by to dopadlo stejně, tak aby jsme byli objektivní. Ale z toho, co jsme si zjišťovali před
nějakýma teda několika lety jsme zjistili, že právě asi 90% lidí se nám jakoby ani nepodalo tu žádost, a to právě z těch důvodů nějakých nedorozumění, námitek nebo prodlev na těch místních hospodech, kde teda jim někdo řekl, že třeba nemůžou mít děti nebo podobně, a přitom ty místní hospody nemají tu kompetenci prostě posuzovat ty zájemce. Oni jim naopak mají pomáhat dát dohromady tu žádost a odeslat ji na krajský úřad, provést to místní šetření, napsat zprávu. A samozřejmě, pokud ta pracovnice jim chce ušetřit práci a cestu do Ústí a podobně, tak je může v rámci nějakého zjišťovacího pohovoru, kde zjišťuje ty motivace těch zájemců, třeba upozornit na to, že podle té její zprávy je doporučovat třeba nebude a že můžou teda zvážit podání té žádosti na kraj. Ale často právě jinak teda, to bych mohl uvést celou řadu těch důvodů, proč teda to nejde, ale přišlo mi, že až zbytečně tam docházelo na některých hospodech a některých místech k filtrování jakoby těchto zájemců. Tak ale je to spíš můj dojem nebo pocit, než že bych se tomu systematicky věnoval. Jo? Nebyla to nějaká evaluační analýza nebo nějaký projekt, který by měl za cíl tohle zjistit. Ale bylo to evidentně nenáhodný jev. To zase jako si můžeme i z té oblasti statistiky říct, že přece jen je otázka, jak ty individuální malé hospody, pro které se jedná úplně o jednotlivosti, jo. Ochotnější, vstřícnější. Tak jo, máte slovo. Jo, já jsem Markéta Švejdová, jsem dlouhodobá pěstounka, asi 8 let. A vedu přípravy pro budoucí náhradní rodiče v systému Pride. Odvedla jsem s kolegyní asi 6 nebo 7 skupin od roku 2014. A taky vzdělávám pěstouny v rámci některých neziskových organizací. A k tomuhle tématu mě nějak jako zaujalo, že v těch přípravách se opakovaně setkáváme s tím, že na začátku ten úvod, když se ta skupina dává dohromady, tak vlastně v podstatě to první setkání a někdy i to druhé setkání neustále se tam vrací téma toho, s jakýma potížema se ty žadatelé setkali právě na hospodech nebo ještě častěji na těch krajských úřadech, než se vůbec dostali k nám do příprav. Jsou to čekání na psychologii, čekání vůbec na to, jako aby se s nima někdo bavil, kompletace těch žádostí na hospodu, to, jak vlastně třeba s nima úřednice jednají a podobně. Nebejvají to často úplně stížnosti jako na ten první kontakt na hospodech, ale spíš na jakoby dílku toho procesu, na to, že od začátku vlastně oni nevědí, s čím mají počítat, na to, že přicházejí s nějakou nabídkou a je na ně vlastně od začátku pohlíženo jako na někoho, kdo něco chce, něco potřebuje, kdo o něco žádá a kdo vlastně v tom systému vlastně jako nemá místo, nemá vůbec jako rozhodovat, nemůže si nic říct. A je to třeba potíž v těch přípravách, kde teda máme jako nabito těma tématama a máme úplně jinou představu, jak strávíme začátek komunikace s nima a vlastně opakovaně tam jako rozptylujeme nějaký vlastně jejich jako špatný dojmy z toho začátku a přesvědčujeme je, že to bude jenom lepší. A vlastně když pak máme kontakt s těma lidma, když absolvují přípravy, jsou zařazený, jsou nějak oslovovaný s nějakýma teda jako možnostma, aby pečovali o děti, tak zase se tam už dostávají jako do pasti toho, že nevědí, co mají dělat. My jim na těch přípravách říkáme, úřady vás provedou, budete přesně vědět, co máte dělat, pomůžou vám ze vším a ta zpětná vazba je, že ne. A není to jenom jako z nevůle úředníků, ale právě z toho, že
pracovnice na OSPODu nevědí, jak bude ten soud rozhodovat, jak dlouho to bude trvat. A vlastně je to takový jako začarovaný kruh, protože ty budoucí náhradní rodiče jsou pak fakt jako znechucený, jsou ve stresu a týká se to pěstounů, týká se to ale i osvojitelů. Prostě nemůžou si udělat žádný plány na svůj další život, kdy budu končit v zaměstnání, prostě kdy to bude právně pravomocný ten rozsudek, kdy už to dítě přijde domů, a je to opravdu jako pro ty pěstouny nebo osvojitele jako strašně složitá situace. Takže já v tom vidím cestu víc o tom mluvit, opravdu jako ať každá úřednice úplně jako i nejnižší na úřadu práce, běžná referentka tomu prostě rozumí. Já fakt teďka jsem jako byla konfrontovaná s případem jedné dlouhodobé pěstounky, která v říjnu dostala do dlouhodobé pěstounské péče dítě, nějaký potíže s tím, že dítě nebylo český národnosti. Na OSPODu dostala špatnou informaci, nejdřív podala návrh na pěstounskou péči jako předběžným opatřením. Díky tomu, že to nepodala souběžně s návrhem na dlouhodobou pěstounskou péči, nedostala dávky, takže vlastně paní přišla s nabídkou, chci být dlouhodobá pěstounka a dál pracovat. Přijala dvouletý dítě, půl roku zůstala doma bez příjmu. Má v té rodině teda manžela, který je živil, a další dvě děti. Jako fakt, jako situace té paní, kterou já jsem měla v přípravách, a v těch přípravách jsem jí říkala úplně jiné věci. A najednou jako vlastně mimo systém, doprovodka s tím nic nenadělá, na úřadu práce opravdu byly jako ty úřednice arrogantní i na mě, natož na tu paní, která jako fakt nevěděla vůbec nic. Takže s tím se prostě potkáváme a ta cesta není jiná, než fakt jako ty úředníky edukovat, nebo jo, nevím, soudy, to už bylo řečený, že se v tom něco začíná dělat, ale prostě ten pěstoun je najednou v tom systému žadatel. Prostě někdo, kdo něco chce, kdo je kontrolovaný, kdo musí pořád dokazovat, jako dělám to dobře, je pořád prostě pod drobnohledem a neustále se může setkávat s tím, že takhle se k němu to okolí vztahuje. Vy něco chcete, vy nám tu nemáte co povídat, vy něco chcete. Tak, neznělo to úplně jako pozitivně, jinak je pěstounská péče fakt jako zábavná. Ale tohle by hodně jako mohlo zlepšit tu situaci. A zaznělo to už na začátku nějaké jako uznání toho, že jako pěstoun je taky vlastně jako někdo, kdo v tom týmu je za partnera a ne jenom za toho, kdo musí plnit ty povinnosti. Já se k tomuhle přidám ještě taky vlastní osobní zkušeností, protože ve chvíli, kdy ten rodič si uvědomí, že jeho dítě, který bylo léta v ústavu uklizený a nemusel se starat, a najednou je v nový rodině, tak on začne taky bojovat. Začne na vás posílat udání, začne prostě si na vás stěžovat. A vlastně i v téhle chvíli vy jste zase ten, koho chodí sociálka prověřovat, jestli ten anonym nebo neanonym je, má nějaké oprávnění, a zase se cítíte ne jako ten partner, ale jako někdo, kdo sice nabídl to místo u stolu, ale je za to vlastně trestaný. Já bych se chtěla zeptat, vlastně jak na začátku tady zaznělo, že od vás vlastně, že si děláte ty přípravy do provázení a tak, čím už rozumím, ty argumenty zní vlastně velmi logicky proto. Na druhou stranu jsem si vzpomněla na začátku úplně dnešního dne, kdy jste říkala, že vlastně nemáte ty kampaně a tak, protože vlastně personálně tam je nedostatek. Tak mě napadá, jestli, protože vlastně ta vaše zkušenost s doprovázejícíma organizacema není negativní, abyste vlastně měli tu obavu, což by zase byl další argument pro to, třeba rozšířit ty řady těch neziskovek doprovázejících a mít vlastně kapacitu na to systémově řešit
tu situaci tady v kraji, ať už tedy nějakým cíleným vyhledáváním pěstounů, ať už třeba tou prací vlastně systémovým nějakým jakoby zlepšováním nebo vylaďováním té spolupráce tady tím, jakoby vlastně, co ty pěstouni postrádají, tak jenom mě napadlo, jestli třeba to vedení, jestli se třeba tímhle směrem nedíváte, že by tam ta kapacita se dala najít, kdyby se to změnilo. Děkuju. Musím říct, že tady na to já jsem malý pán na tu odpověď. Já jsem na úřadu řadová referentka. Kolegyně, která je na doprovázení, je tam díky tomu, že je státní příspěvek, takže není placená z rozpočtu kraje, nebylo potřeba, nebo udělalo se teda organizačně místo, ale je to z jiných zdrojů, takže tam nebyl problém. Jinak my dlouhodobě usilujeme o to, aby jsme byli navýšeni v počtu jakoby jak sociálních pracovníků, tak i psychologů. Takže za prvý teda, když už to místo vydobudeme, tak máme problém, že prostě se k nám nikdo nepřihlásí na to výběrové řízení. Opakovaně prostě bylo vyhlášeno výběrové řízení na psychologa, nikdo se nepřihlásil do výběrového řízení. Jo, prostě těch odborníků je málo. Na sociální pracovnici výběrové řízení, tak jako když je, tak se přihlásí maximálně jeden, dva lidi a z toho většinou ještě ten jeden nesplňuje vzdělání nebo ty další požadavky. Takže tady s tím, co vy říkáte, já souhlasím. My bychom jako běžní pracovníci určitě uvítali, kdyby se navýšil počet lidí, kdyby jsme měli jakoby větší prostor na nějakou koncepční činnost, měli bychom i plno nápadů, prostě jak by se dalo víc pracovat na tom náboru, na té propagaci, ale tady to opravdu, tady v tom my jsme limitovaný tím počtem pracovníků, který tam jsme. A takže my děláme, co je v našich kapacitách. Stanovili jsme si priority pro to, aby jsme teda měli žadatele, máme děti v evidenci, aby jsme zprostředkovávali. Takže naše priority jsou ty realizace, aby tady to fungovalo a jako až na druhém místě je potom ten propagace, kampaň a na to prostě teďkon my jako řadoví pracovníci kapacitu nemáme a vedení prostě moc jakoby, nevím, jak vedení Ústeckého kraje, nebo my vždycky dosáhneme na vedení odboru, kde teda o to usilujeme, tak tam prostě bohužel se zatím nepodařilo úplně jakoby navýšit v nějaký jakoby zvýšený míře ty počty pracovníků. Takže jakoby to, co říkáte, bychom naprosto uvítali, ale nemáme na to kapacity, ale jakoby zase toho doprovázení se opravdu vzdát nechceme, protože už s těma lidma prostě jsme v úzkém kontaktu, komunikujeme s nima, oni jsou zvyklí na tu spolupráci jakoby s námi a myslím si, jako, že to je jakoby oboustranně přínosný, protože opravdu u nás v kraji drtivá většina dětí z přechodný pěstounský péče jde do náhradní rodinný péče, takže my tam jakoby z hlediska toho zprostředkování té náhradky nám to potom hodně pomáhá. Já jsem na chviličku odběhla, ale jenom ten začátek té odpovědi mě to znělo tak, že teda vy přece jenom i poměrně těžko zvládáte vůbec párovat. To my zvládáme velmi dobře. Jo. My právě jsme si stanovili ty priority. Já myslím, že zvládáme jako zprostředkování velmi dobře. Jakoby musím říct, že my třeba oproti jiným krajům máme hodně dětí v evidenci a hodně zprostředkováváme, že tam my jsme snad s náma je možná srovnatelná jenom Ostrava, jinak my třeba měsíčně kolem 10 dětí určitě do rodiny projednáváme. Jo, jak na osvojení máme děti i do pěstounské péče, takže dětí máme hodně, pokud máme žadatele, vytipujeme, hodně spolupracujeme i s kolegy z ostatních krajských úřadů, tam jakoby nemám problém, takže my právě se soustředíme na to zprostředkování, aby ty dětičky mohly do těch rodin, takže na to síly upínáme, to máme jako prioritu. Takže nám potom spíš váznou ty propagace, kampaně a tady ty záležitosti. Já děkuju moc, takže víme, kde tu tlačí bota, víme, kde tlačí jinde. Já přemýšlím, jestli k té týmové spolupráci, která vlastně u téhle problematiky doprovázení byla zmiňovaná jako ten nejčastější problém. A to už jsme, jak tady zaznělo, že jak prostě na všech těch stupních se můžou žadatelé o pěstounství setkat prostě s
nějakou averzí, i třeba v důsledku té negativní zkušenosti s některými prostě pěstouny v minulosti a s tou mediální publicitou určitou. Tak jestli tedy máte někdo ještě nějaké k tomu návrhy týkající se toho přejmenování té pozice žadatele, protože souhlasím s tím, že jazyk dělá hodně a že když je to někdo, kdo skutečně nabízí to místo u rodinného stolu, tak pouze tím, že by byl oceněn jinak, tak by se, byť by stále třeba byl hnaný dál na úřad práce, což samo o sobě je pro spoustu lidí velice jako dehonestující, tak už prostě by věděl, že v jiné kategorii než stejně jiní žadatelé. Byl tady k tomu nějaký návrh řešení? Tady já bych viděla trošku, jakože tady v tom by mohlo zapůsobit Ministerstvo práce a sociálních věcí, protože obecně asi žádosti se nevyhneme. Je to v rámci, ten proces probíhá v rámci správního řízení a to je prostě správní řízení zahájeno na žádost. Takže tam bych jako asi si řekla, ani bych neviděla ten problém v tom, jakože si to teda, my teda říkáme klienti, si podali žádost o zařazení do evidence. Já spíš trošku vidím problém v tom, že ministerstvo lpí na tom, že v podstatě musíme psát rozhodnutí, že vedeme evidenci žadatelů vhodných stát se osvojiteli, evidenci žadatelů vhodných stát se pěstouny. Jo, že já si myslím, že tam by stačilo prostě jednoduché přejmenování evidence osob, prostě, nebo jo, něco takového prostě bez toho označení žadatel. Asi slovo, že podávají žádost, se nevyhneme, to je z hlediska. Ale vím, že my jsme původně třeba u pěstounů na přechodnou dobu využili to, že v zákoně je napsáno, že krajský úřad vede evidenci osob vhodných vykonávat pěstounskou péči na přechodnou dobu. Takže my jsme toto využili a do rozhodnutí jsme psali, že žadatele zařazujeme do evidence osob vhodných vykonávat pěstounskou péči na přechodnou dobu. A vlastně v rámci kontrolní činnosti nám tohle bylo ministerstvem vytknuto, protože se podává žádost. A v žádosti je, že žádám o zařazení do evidence žadatelů, jo, a ta, která musí být rozhodnutí na evidenci žadatelů. Takže tam si myslím, že by v podstatě stačilo nějaký jednoduchá úprava zákona a ministerského formuláře, kde teda třeba žádám o zařazení do evidence osob vhodných vykonávat pěstounskou péči. To si myslím, že to už není natolik, jakoby, teď nevím to správné slovo, ale prostě hanlivý vůči těm klientům, jo, nebo najít takovýhle jako neutrální slovo, ale myslím si, že tady to je spíš jako opravdu otázka Ministerstva práce a sociálních věcí jako terminologie. Protože my jsme se to pokusili, tu terminologii změnit a bylo nám to vytknuto teda. Ne vámi, to bylo jiné oddělení. Já si myslím, že to není jenom o té terminologii, ale je v tom daleko víc věcí. Pokud já jsem žadatel o zařazení do evidence, je mi vytipováno dítě, nebo já jsem vytipována na dítěti jako vhodný pěstoun, začne celý ten proces, tak to dojde k soudu. A u soudu já musím předložit komplet všechno o sobě. Já se de facto před tím soudem slíknu do naha. A u toho soudu se mnou je i biologický rodič. Takže biologický rodič nejenže ví, kde bydlím, což mi nevadí, protože to dítě pak tam bude bydlet s náma, ale ten rodič ví, kolik mám dětí, je tam kolikrát přesně popsaná celá domácnost, jsou tam vypsané příjmy, je tam komplet veškeré informace o mně jako o pěstounovi. Další věci, a to jste taky v těch materiálech měli napsaný, dávka. Já ať si zažádám o jakýkoliv hypotéku, nebo jenom leasing na auto, tak první, co se zkoumá, jsou moje finanční, můj finanční stav a jakmile vidí, že já dostávám pravidelně nějakou dávku, tak jsem pro ně neseriózní klient. Jo, to jsou všechno takové drobnosti, který prostě tu pěstounskou péči zatěžují. Ten výkon toho pěstouna hodně sráží. Nebo osobu toho pěstouna hodně sráží. Děkuju.
Já se zkusím ještě vyjádřit tady k tomu příspěvku, který zazněl předtím, co se týče té terminologie. Teď nebudu mluvit za koncepční oddělení a za ty kontroly, ale co se týče našeho projektového oddělení, tak my jsme si samozřejmě té terminologie vědomi. Už jsem o tom mluvila i v těch předchozích příspěvcích s tím, že pokud někoho nazýváme žadatelem, tak prostě nejen, že to jakoby vůbec tu profesi té pěstounské péče prostě nějakým způsobem dehonestuje, ale taky to myšlení těch lidí prostě pak jako velmi dobře funguje pak v tom dalším chování. Takže my ve chvíli, kdy přichází člověk na ORPčko, tak bychom rádi a bojujeme za to, aby se ta terminologie změnila. Aby to byl zájemce, aby to byl člověk, který se o něco zajímá. Zajímá se o to, aby mohl pomoci dítěti, a bojujeme za to také, aby se změnila ta další terminologie, aby opravdu ten člověk nedostával dávky, ale aby to byla opravdu jako odměna za vykonanou de facto práci. Takže u nás na oddělení jsme si toho vědomi, pracujeme s tím. Nicméně prostě pojem žadatel máme v zákoně, takže ve chvíli, kdy budeme chtít něco měnit, musíme v tomto případě měnit i legislativu. Nicméně, jak už jsem na začátku mluvila o tom, že aktuálně pilotně ověřujeme nějaké nové postupy v odborném posuzování vůbec, jak tedy by mělo probíhat odborné posuzování, tak tam už jsme si v tom pilotním ověřování dovolili využívat ty nové terminologie. Myslím, že i v myšlení těch lidí se to, teď mluvím o těch lidech, kteří potom následně posuzují, se to opravdu projeví, protože je to zájemce, je to člověk, který s něčím přichází s nějakou nabídkou a my se k tomu člověku tak můžeme chovat také. Není to člověk, který o něco žádá a je nám tady de facto na obtíž, prostě máme tady spoustu jiné práce na ORPčku a ještě nám tady přichází další člověk, který něco po nás chce, ale je to člověk, který nám přináší a něco chce, něco udělat pro ohrožené děti a tak bychom se k němu měli chovat. Takže tak k té terminologii. A co se týče toho druhého příspěvku, tak tady se už dostáváme k otázce vůbec jakoby nějaké tedy k nějakým těm pracovně právním vztahům, tak jak to bylo původně tady v tom programu napsáno nebo připraveno. Já mám velmi dobrou zkušenost s tímto z Rakouska, kde jsme byli také na služební cestě. Trošku nakouknout do toho systému jejich s tím, že v Rakousku mají opravdu ty pracovně právní vztahy ošetřeny tak, že člověk, který je pěstoun, tak uzavírá pracovní smlouvu s tím konkrétním, ať už magistrátem. My jsme byli tedy konkrétně ve Vídni, takže s magistrátem města Vídně a uzavírá pracovní smlouvu. Ten člověk je de facto zaměstnanec toho magistrátu, takže je tím ošetřeno spousta dalších věcí. Není to žadatel, není to člověk prostě, který jako něco po nás chce, ale je to opravdu člověk, odborník, naroveň všem ostatním odborníkům v té síti. Upravuje to potom spoustu dalších pracovně právních věcí a možná je to také inspirace do budoucna tady pro nás, jakým způsobem by se dala ta praxe tady ošetřit, protože v tom Rakousku ještě to mají tak, že tu pracovní smlouvu de facto, když to takhle nazvu, tak nemusí uzavírat každý. Je to na zvážení toho konkrétního pěstouna, zdali chce do toho pracovně právního vztahu vlastně vstoupit nebo nechce. Možná je to také jedna z variant, kterou bychom tady mohli do budoucna využít nebo se jí minimálně inspirovat. Děkuju moc, to je nesmírně zajímavé. Já myslím, že se tímhle dostáváme k tomu, že byl tedy ten nějaký připravený dokument, abychom neklouzali po povrchu, tak jsme se snažili věnovat tomu, co jsme si tedy společně vyhodnotili jako to prioritní. A myslím, že se jasně pojmenovalo, jak obrovské problémy jsou nejenom jaksi na té úrovni systémové, ale i na té úrovni často chybějících kompetencí a kapacit na těch konkrétních místních úrovních, úředních i jakýchkoliv jiných, že prostě je opravdu jaksi
těžké stát se u nás dlouhodobým pěstounem a nemít špatnou zkušenost, což je škoda. A pokud tedy ministerstvo zavede ten nový termín zájemci, tak to je určitě fajn, že se na něco takového můžeme těšit. K té pracovně právní situaci já se chci určitě tomuhle dál věnovat, protože stejně jako dneska byla diskuze o té příbuzenské pěstounské péči ve smyslu oddělit, tak zase pokud chceme podpořit ty dlouhodobé pěstouny jako takové, tak je přesně otázkou, že tohle by byl jeden z nástrojů a myslím, že tam by byla možnost pouze samozřejmě v případě toho oddělení. A ještě bych se na závěr chtěla zeptat k tomu, já to tam mám dole, vy to možná nevidíte, ještě jednou to řeknu, ta týmová spolupráce v praxi, řekli jsme si, že si tedy že se podělíme o tom, jak si rozdělení kompetencí vydefinoval Moravskoslezský kraj, k čemu dospěl Plzeňský kraj, určitě i leckde jinde mají své metodiky a své postupy. Ale kdybyste ještě, třeba je nás už docela málo, tak i třeba vy, kteří jste se dosud nezapojili, máte nějakou jako vizi, představu, jak by se dalo pojmenovat to, co by pomohlo, aby právě ta týmovost fungovala? Aby skutečně byl ten partnerský přístup, protože já ho vnímám, jak se snažím potkávat s úplně všemi stranami, tak často vnímám jaksi negativní postoj k těm ostatním aktérům té péče o ohrožené děti. A prostě dneska jsme na sebe tady všichni byli dost hodný, protože prostě sedíme u jaksi stolu na hezkých židličkách a tak, ale v těch rozhovorech mezi čtyřma očima slýchám velké stížnosti na všechny strany. A všechny jsou do značné míry oprávněný. A teďka ta moje otázka je, co by mohlo pomoci, jak si nastavit nám to myšlení směrem k tomu cíli, aby vlastně ten skutečně zájem dítěte, co nejrychleji být ve stabilním prostředí, fungoval. Já musím říct jednu osvědčenou věc, kterou mám z Teplická a opravdu nám tohleto funguje. Děláme lokální partnerství, určitě to znáte. Lokální partnerství v tom, že se sejdeme hlavně OSPODy a neziskovky. Je pravdou, že jsem si tady uvědomila už právě při tom termínu, že pěstoun by měl být jako partner a že jsme vlastně nikdy nezvali neziskovky, které doprovázejí. Nevznikla potřeba. Jestli si vzpomínáte v roce 1995 až asi do toho roku 2002 nebo tak nějak, určitě ještě jsme museli a dělali jsme to velmi rádi. My na státní sociální podpoře jsme dělali poradenství pro pěstouny. A velmi rádi, opravdu, a právě tam byla ta zpětná vazba. A pak to samozřejmě nějak vyšumělo, ta povinnost spadla a je to velmi velká škoda, protože zrovna tohle sepětí je právě asi potřeba. Já jsem právě tady v průběhu toho jednání přemýšlela, jestli se znovu setkávat se s pěstouny, ale třeba já na Teplicích mám asi 360. A zrovna z časových důvodů a vlastně z kapacitních důvodů si nejdu představit, kde bychom to udělali. Na kulturák nemám. Takže jedině to udělat tak, že prostřednictvím vás jako neziskovek a samozřejmě orgány sociálně právní ochrany dětí pozvat a zástupce kraje případně, a prostě, protože máme 7 okresů a to se asi dá, a prostě minimálně 2x za rok, my ty lokální partnerství děláme jednou za čtvrtletí, ale u vás bych to viděla minimálně 2x za rok i z toho důvodu, teda, že bychom řekli aktuality, co je nového, co se plánuje z naší strany a rádi bychom si možná vyříkali i třeba tu zpětnou vazbu, případnou aroganci nebo takhle případná jednání a i tím, že se navážou moje kolegyně a vy na sebe, tak vlastně už budete i vědět, kdo co a jak a určitě se na to potom jinak kouká, že se prolomí ta hradba mezi tím úředníkem a mezi tou druhou stranou. To je tak jeden z nástrojů, možná určitě existuje víc, ale pro mě to je vždycky jako nejefektivnější. Jak z hlediska nízkoprahu, jak z hlediska charity a tak podobně, takže skutečně jedeme tady po té linii, možná by to mohlo fungovat i takhle. Tohle bylo strašně optimistický na závěr. Ještě něco optimistického na závěr, protože v podstatě to, co říkáte, je jaksi nějaká strukturovaná systematická komunikace mezi těmi příslušnými místními organizacemi.
Mám ještě jednu, ale to teďka, prosím vás, je taková jedna rebelská, to si asi můžu dovolit já říct asi o Teplicku, že zkusím a samozřejmě i na poradách krajských můžu teďka říci, jestli by kolegové neudělali ten samý krok, ale tohle to já můžu říct sama za sebe, že zkusím nastavit náš vyvolávací systém tak, aby pěstouni chodili přednostně. Taky jsem si to vědma až tady, jo? Jak jsme bavili se o tom termínu. A nebo aby se objednávali předem telefonicky třeba mimo úřední hodiny. Jejich 360, to zase si myslím, že se nějak zvládnou dají. My to děláme v tom únoru. V tom únoru ano, jdou rovnou jedný kolegyni, nebo ke dvěma vlastně. A tam samozřejmě to samozřejmě ten nejaktuální měsíc, kde zpracovali ty podklady, tam to děláme. Ale v běžný zbylý dny ne, protože samozřejmě máme i další klienty. Já nemůžu vyčlenit pracovnice pouze jenom na pěstounské dávky. Bohužel tady v tom období, co máme, to se to nemůžu zařídit. Ale napadlo mě skutečně udělat to tak, že by se objednávali a že by se objednávali i mimo úřední hodiny. Zkusíme to tak, no, ale to zkusím, to můžu zaručit jenom za svůj region, jo? To je to jenom mimo trošku. Já jsem teďka úplně jsem měla husí kůži, jo, protože tohle je přesně ten druh věci, co se málo kdy povede, aby člověk, že jo, takhle si uvědomil, že to jde nějaký opatření vlastně docela jednoduše. A já vím, že vy máte svoje postupy, kontaktní pracoviště, krajské pracoviště, generální ředitelství a tak dále. A vy to můžete opilotovat. Já to odpilotuju, já jsem na takový rebel na tom generálním ředitelství, to jako není jenom první věc, jako, že to už je toho víc, takže už jsem taková jako postava, když říká, ježiš, zase Bečvářová, co zase bude mít, tak no, to bude zase radost ve mně, ale no, ona někdy taková pochvala. Ne, děkuju. Ne, určitě tohleto není nic proti ničemu, je to proklientský přístup a to dnešní jednání mě k tomu navedlo, protože tohleto jsem si fakt třeba nikdy neuvědomila. Já moc budu to předávat určitě dál i kolegům, snad se to ujme. Tak. Já moc děkuju a chytím příležitost za pačesy, protože jsem z Teplic, děti patří domů, mají svoje pracoviště v Teplicích přímo naproti úřadu práce a děláme pravidelná setkání provázejících neziskovek, takže jestli bych vás mohla najednat to nejbližší, který bude právě u nás pozvat, tak aby... Super. Super, děkuju. Jenom si můžu paní Pednáčovou domluvit, opravdu doplnit, tak jim, jak vyprovázíme předchodní testony, tak musím říct, že chodí relativně často vyřizovat dávky. S každým přijatým dítětem přihlásit, odhlásit, tak tam musím říct, že část testovnů jakoby si velmi chválí. Spolupráce s úřadem práce a že jim tam právě vycházejí kolegyně vstříc, že je vezmou prostě mimo úřední hodinu a nebo jim doporučí, přijďte ve čtvrtek hned na 8 ráno, to tady ještě nikdo jiný není, takže se domlouvají, ale je to jako víceméně teď pracovnice od pracovnice. Že pokud by to bylo možné nějak jako by systémově, tak určitě jsem si říct, že to těby a mně teda přijde, že se náš čas naplnil, příležitosti, co se dnes mohlo probrat, se vyčerpaly a opravdu moc vám chci poděkovat, vážím si času vás všech, jsem ráda, že jste k nám z ministerstva tu cestu vážila, jsem moc ráda, že jsem tady mohla být se zástupkyní dobré rodiny, s paní ředitelkou z úřadu práce v Teplicích a s vámi všemi, kteří jste vydrželi až teď do konce. A ještě jednou chci poděkovat své kolegyni, poslankyni Lence Kozlové, že vlastně v té spolupráci ve sdílených kapacitách jsme tenhle seminář mohli uspořádat. Ale fakt hlavní dík vám všem, že jste teda nám ten čas a tu energii věnovali. A držme si palce, my rozešleme zápis, rozešleme ten doplněný dokument a já prostě budu dělat, co bude v mých silách. Nemohu se věnovat jenom tomuhle tématu, ale chci v tomhle tématu být nápomocná. Ještě jednou děkuju a potlesk vám všem.